On říká, pohoda, ne? A holky, nemám si dojít jít normálně. Ne. To? Ne, to. Holky, jako jestli mě někdo uvidí, já strapním se, jo? Někdo jde? Já nebudu. Tak jsme to na nádraží. Jdeme, pojď, jakože jsme Ne, jsme ty moc zrazili. Nemáte imitaci nože? Já si nejdu nějaká budu dělat, že mám imitaci nože. Ty krása. Put your eyes. Jako bezvratný. Holky, jako fakt akce na nádraží. Pyžame. Pyžamový vrazy. Já jsem pyžamový vlastně baví. Ty bády, tam byl průmysl, leškovou. Bože, kdo tady bydlí v okolí? A někdo jiný, jako někdo známější? Ne. Nestarší, nebo tak jako tím pádem za Ludskou Kočovou. Ty vole, to bydlí na druhém konci. Internetu, to mě řekne. Ty vole. Já se musím někam schovat. Nemusím někam na světlo, pojď. Ať nás každý vidí. Ne, prosím tě. Můžu? Ne. To bych chtěl na autobusák. No tam nejde. Do parku. A tudy bychom to dali takhle kolem házení. Tam nejdu. Nenápadně k té silnici. Ale jako ty se nestrapňuješ. Ty se nebo to nepřejeme. Jenže víš co, ty v pohodě, jako úplně v pohodě seš v oblíku. Mám jen pyžam. Kalhopersky, kalhopersky. Tak ne, sednem na to. Na... Ty mi ukaz na světle, ukaz na světle. Chtěla bych To bylo. to pyžamu. Jo, to chce. Já z toho nevím. Já vám řeknu, kolik přesně je, ti to na to bylo. Je 12.8.2008. 22 hodin a 12. Jsme na Vlhkovém nádraží. Se svou ústí. Kolikže je? Kolik je hodin? 22.12. 22:12. Na druhé straně, ten je tady slyšet. Tak mu zamávej, hele. Jdi na něj. Je to otevřený, je to otevřený. Není. Ty vole. Co tam? Tady je prd vidět, ale zatrasený. Jdem zpátky. Jo. Jsem pyžamovej vrach, ale...